diváci, vítám vás na dnešním webináři společnosti Scepter International, který bude věnován vodě. Já se jmenuji Jakub Švatlák, jsem generálním ředitelem Scepter International pro Českou a Slovenskou republiku a byl jsem požádán, abych něco dneska řekl o vodě. Proč? Množí se nám dotazy od našich zákazníků, jakým způsobem se řeší čistou vodu, jaký vliv má čistá voda na zdraví člověka. Protože to v dnešní době je možná důležitější než kdykoliv předtím. Každý z nás se snaží v dnešní složité době chránit, posilovat svoji imunitu tak, aby odolal nákaze COVID-19 nebo nemoci COVID-19 a posiloval svoji imunitu na každodenní bázi. Proto jsem byl požádán, abych dnes něco řekl o vodě, o tom, jakým způsobem společnost Scepter přistupuje k vodě, jakým způsobem vodu čistíme a jaký to má dopad na zdraví člověka. Já nejdřív pohovořím na úvod o vodě obecně. Voda je základem života, kapalná voda je základem života, bez té by se život na planetě Zemi nevyvinul. My máme to jedinečné štěstí, že žijeme na planetě, která je v té správné vzdálenosti od naší hvězdy Slunce, tím pádem na naší planetě se nachází voda kapalná a tím pádem na naší planetě mohl vzniknout život. Bez kapalné vody život neexistuje, neumíme si ho zatím představit. A již Seneca pravil více než 2000 lety, že i kdyby na téhle planetě všechno schořilo, pořád zůstanou základy života ve vodě, z které se potom život následně vyvine. Voda, jak víme, se skládá ze tří základních atomů, a to jsou dva atomy vodíku, jeden atom kyslíku, H2O. A je důležité si říct, že i lidské tělo se skládá více než ze 70% z kapalné vody. Také víme, že bez vody nevydržíme více než 3 až 4 dny. To jsou známá fakta a jenom zdůrazňují to, jakým způsobem je voda pro lidské tělo a pro člověka důležitá. Jacques-Yves Cousteau, známý badatel a propagátor oceánů a vůbec bádání v oceánech pravil, že osud této planety závisí na vodě. Prosí nás, aby jsme si to uvědomili a aby jsme přistupovali k vodě s respektem a velmi seriózně. Protože samozřejmě se chováme k vodě všelijak. Zatěžujeme spodní vody průmyslem, zemědělstvím. Do vodních toků v České republice i na Slovensku se dostávají z dešti různé prvky, které tam nechceme mít. Ať už to jsou těžké kovy, chemikálie, pesticidy, mikroorganismy a tak dále a tak dále. Tato voda samozřejmě potom proudí do čistíren vod, kde se tato voda upravuje tak, aby byla připravená pro nás, pro konzumenty. A samozřejmě do této vody se musí přidat několik prvků, nejznámější je chlor, který v té pitné vodě, aby se nám tam nemnožily bakterie a mikroorganismy. Louis Pasteur před více než 100 lety prohlásil, že člověk pije 90% svých nemocí. Můžeme tomu věřit, nemusíme, nicméně prostě je zcela evidentní, že pitná voda je základem našeho života, nemůžeme si bez toho vůbec život představit. Nicméně není tak jednoduché se k čisté vodě dostat, protože voda může obsahovat mikroorganismy, může obsahovat těžké kovy, jako je například olovo, jako je rtuť, jako je arzen, může obsahovat kadmium, může obsahovat pesticidy. Jeden z nových poznatků je, že voda v našem vodovodním řadu obsahuje i například ženské hormony, které se do vody vylučují skrz naše něžná pohlaví, které konzumují například prášky proti otěhotnění. Dále se ve vodě vyskytují drogy, pojďme si to říct na rovinu. Existují, nedávno vyšla velice zajímavá studie, že v Praze v Karlíně je nejvyšší výskyt kokainu ve vodě. Tyhle všechny věci nevědomky pijeme a asi je pít nechceme. Protože ono je to jako s čistěním zubů. Když já si jeden den nevyčistím zuby, zřejmě se nic nestane. Možná se nic nestane, když se nevyčistím 2 dny, možná 3 dny, ale zkuste si rok nečistit zuby a potom zřejmě přijdete o krásný úsměv,
možná přijdete o pár zubů, následně přijdete možná o přátelé, kteří se s vámi nebudou chtít stýkat a tak dále a tak dále. Je to dlouhodobá záležitost a my samozřejmě chceme naše zákazníky chránit. Motto naší společnosti je žij zdravě, žij lépe, žij déle a i tento produkt má s tím hodně co dočinění. Takže, přátelé, jakým způsobem se běžný člověk chrání? Když tohle všechno víme, nejsou to žádná raketová věda, tohle každý člověk podvědomě ví a podvědomě se tím pádem chrání. Jsou základní tři způsoby, jakým se běžný občan chrání nebo jakým způsobem ochraňuje svou rodinu. První způsob je, že prostě pije normální vodu, a to vodu balenou. Ovšem je potřeba si říct, že balená voda nemusí vždy obsahovat vodu čerstvou. Já tady mám například dobrou vodu a pokud se podíváme na dobrou vodu, tak já tu dobrou vodu, kterou jsem dneska zakoupil, můžu bez problémů vypít do 9. února 2022. Jo? To je životnost této balené vody. Z toho prostě vyplývá, že pokud si zakoupím tuto vodu a takhle ji postavím a budu ji mít rok na stole v kuchyni, tak po roce ta voda by měla být pitná. No co se mezi tím stane? Mezi tím se může stát to, že se do té vody můžou dostat určité nečistoty, a to ne přímo z okolního prostředí, ale ze samotného materiálu, z kterého je ta plastová láhev vyrobená. Jo, existují plasty, které jsou takzvaně zdravé. Zdravé jsou tím, že neobsahují prvek, který se jmenuje bisfenol alfa. Je to prvek, který škodí lidskému zdraví a poškozuje při dlouhodobém užívání poškozuje lidský organismus a běžně se přidává do plastů, které se používají pro výrobu plastových lahví. Například v Kanadě už před několika lety zakázali prodej plastových lahví, které obsahují tento bisfenol alfa. Tahle zakoupená půllitrová láhev stála 15 korun tady v našem obchodu, to znamená, já za půl litru vody zaplatím 15 korun, což je zhruba stejná cena jako za benzín, který v dnešní době stojí 30 korun. Takže já tady prostě úplně bez problémů, bez přemýšlení jdu do obchodu a koupím si prostě půl litru vody za 15 korun. To si myslím, že není hospodárné v dnešní době, kdy lidé šetří a skutečně se snaží svoje výdaje redukovat na minimum. Myslím si, že to je jedna z nejméně vhodných vůbec investicí nebo nejméně vhodných cest, jak utrácet peníze. Minulý rok se prodalo 300 miliard litrů balené vody a lidé za těchto 300 miliard litrů balené vody utratili více než 200 miliard amerických dolarů. Je to velký biznis. Chtěl bych jenom upozornit, že i když v našich zemích třídíme odpad, tak zdaleka ne všechny plasty se dostanou tam, kam chceme, a ne všechny plasty jsou zrecyklovány. Dokonce bych řekl, že většina plastových lahví, které spotřebujeme, prostě končí na skládkách, kde se potom rozkládají dlouhá a dlouhá léta. Jenom pro vaši zajímavost, trvá 450 let, než se rozloží jedna tahle plastová láhev v přírodě. Takže pokud se chceme starat i o naše životní prostředí, tak rozhodně nedoporučuji konzumovat pravidelně balenou vodu. Dalším druhým, možná ne tak častým způsobem, jak se lidé snaží chránit, je, že kupují takové ty filtry. Vypadá to jako konvice, je tam umístěn jednostupňový filtr a zákazníci nechávají přes tento filtr vodu překapat. Ano, tak můžeme si říct, že asi to odstraňuje nějaké chlor a nějaké sloučeniny. Nicméně chtěl bych upozornit, pokud již tento filtr používáte a máte ho doma, mějte pravidelně skutečně filtr v této konvici. Pokud ho nebudete měnit, ty filtry jsou většinou vyráběny na bázi uhlíku a uhlík je perfektní živná půda pro růst bakterií. To znamená, pokud tuto konvici necháte někde stát delší dobu, je možné, že v tom filtru vyvinou bakterie a potom ta voda může být ještě horší než předtím. Samozřejmě jsou tam určité náklady spojené s tou pravidelnou výměnou filtru a taky to není ten nejvhodnější způsob, jak se chránit. Ovšem je to jeden ze způsobů, který lidé používají.
Existují další lidé, kteří například vodu převařují. Zejména se může jednat o maminky s malými dětmi. Mají pocit, že když převaří vodu, skutečně tím pomáhají. Ta převařená voda má několik výhod, protože tam likvidujeme některé mikroorganismy. Na druhou stranu je potřeba si říct otevřeně, že některé mikroorganismy dokážou přežít 100 stupňů vody, 100 stupňů, při které se vaří voda. A tím pádem nemusí to být 100% ochrana. Ta voda samozřejmě potom nějakým způsobem nechutná tak dobře jako voda čerstvá, voda po převaření chutná trošičku jinak, ale je to třetí způsob. No a společnost Scepter, protože tohle všechno víme, myslím si, jako to ví 95% lidí, možná 100% lidí, kteří prostě s námi žijí, naši spoluobčané, tohle prostě ví. A proto tyhle způsoby řešení volí. Nicméně společnost Scepter šla dál a my nabízíme řešení. Aby vám to řešení chtěl tuhle chvíli představit. Vážení přátelé, zde je naše řešení. Podívejte se mnou, jedná se o produkt Edelwasser, neboli ryzí čistá voda. Tento produkt je vodní filtrace, která je postavená na bázi reverzní osmózy. Jak vidíte, je to krásný výrobek, designový. Je postaven na principu čtyřnásobné filtrace. Tím pádem funguje tak, že připojíme Edelwasser na náš vodovodní řád, respektive na přívod studené vody. Tato voda proudí výrobkem, prvním filtrem, který se jmenuje Neosense, který připravuje vodu pro to, než se ta voda dostane k naší membráně reverzní osmózy. Potom druhým filtrem, Innosense, tento filtr opět vyčistí další část vody. Oba tyto filtry odstraňují jak pevné částice, tak mikroorganismy, tak další nečistoty, chemikálie a tak dále. Připraví naši vodu na to, než se setká s membránou reverzní osmózy, což je srdce našeho produktu. Jak funguje membrána reverzní osmózy? Představte si, přátelé, síť, která má určitá oka. Tato oka ovšem v našem přístroji mají tak malinký průměr, že touto sítí vlastně projde pouze molekula vody a něco malinko navíc. Tím pádem my tlačíme vodu proti membráně reverzní osmózy a to, co projde skrz tuto membránu, je již naše filtrovaná voda, která je připravena ke konzumaci. Tuto vodu zachytáváme do nádržky v tomto přístroji a z této nádržky potom vodu vypouštíme tímto jednoduchým způsobem, tímto jednoduchým ventilem, jako když si čepujete například pivo. Což je určitě krásná přípodoba, jak by to šlo popsat. Tím pádem, tímhle způsobem máme připravenou naši vodu, kterou potom konzumujeme. Jedná se o výrobek, který je určen na kuchyňskou linku, případně někteří zákazníci ho mají nainstalovanou trošičku stranou, aby jim nevadil převaření, aby jim nezabíral místo. Co je obrovskou výhodou tohoto přístroje v porovnání s konkurencí? Obrovská výhoda je vysoká účinnost, špičková voda a unikátní vlastnost, že tento přístroj nemusí být zapojen do elektrické přípojce. Tím pádem tento přístroj neobsahuje vůbec žádnou pumpu, tím pádem tento přístroj se nemá co rozbít a přístroj pracuje s tlakem ve vodovodním řadu. Je to perfektně designovaný přístroj. My jsme v České republice a na Slovensku prodali za posledních 3-4 roky více než 30 000 těchto přístrojů. Je to naším nejprodávanějším přístrojem, který se zabývá filtrací vody. A tím pádem z toho vyplývá, že 30 000 domácností v Československu pije filtrovanou vodu z našeho Edelwasseru. Edelwasser je nejmodernější certifikovaný a asociací pro kvalitu vody testovaný systém čištění vody, který chrání vaše zdraví a životní prostředí, šetří peníze za balenou vodu a výdaje za elektřinu. Jeho instalace a údržba jsou velmi snadné. Obrovská výhoda tohoto přístroje je, že je snadno přenosný. To znamená, že já znám zákazníky, kteří ho mají doma a pokud odjíždějí třeba
na letní dovolenou na chatu, vemou si ho sebou na chatu, kde ho připojí k například vodě, která je ze studny, a mají jistotu, že i na chatě pijí skutečně čistou vodu. Tím pádem, tenhle přístroj je jednodušším přístrojem, který máme, neobsahuje žádné elektronické vychytávky, ovšem tím pádem se stává přístrojem, který je naprosto bezporuchový, naprosto bezproblémový, jednoduchý na údržbu, jednoduchý na obsluhu a i je cenově dostupnější. Obrovskou výhodou obecně vody z našeho jedlobastru je, že odstraňuje 97 až 98% veškerých nečistot, mikrobiálního znečištění, toxického znečištění, chemikálí, těžkých kovů. Dokonce odstraňuje i například antibiotika, která v té vodě se vyskytují, a další věci, které nechceme pravidelně každý den konzumovat. Zároveň samozřejmě obrovskou výhodou tohoto přístroje je, že nám šetří peníze. Pokud někdo je zvyklý kupovat balenou vodu, okamžitě se po zakoupení tohoto přístroje to odrazí v peněžence toho člověka. A já vám můžu říct, že už po 2 letech užívání tohoto přístroje se přístroj bohatě zaplatí a potom už jenom zákazníkovi vydělává peníze. Tím pádem můžeme říct, že pro zákazníky, kteří tento přístroj plánují používat dlouhodobě, a jak samozřejmě drtivá většina, tak již po 2 letech můžeme říct, že tento přístroj zakoupili zcela zadarmo za 0 korun, protože se jim v úsporách investice vrátí. Nejedná se o utracené peníze, jedná se o investici, a to jak do zdraví, tak do našich peněženek. V dnešní době, v době covidové, všichni přemýšlíme o tom, jak ušetřit peníze, jak snížit náklady domácnosti, jak ušetřit, jak zoptimalizovat naše výdaje. Tohle je jedno z perfektních řešení. Já jsem teď připravil pár ukázek, protože ukázaná platí. Nemá smysl tady spekulovat o tom, jestli to je tak nebo onak. Pojďme si to ukázat, důkaz mi něco slibu. Přátelé, pojďme si tedy ukázat, jakým způsobem my si můžeme ověřit, jak kvalitní voda nám tady z Edlasu teče, jak kvalitní vodu jsme si v domácím prostředí vyrobili. Tím pádem vlastníme vlastně svoji osobní čistírnu vody, nebo respektive fabriku na produkci skutečně pitné a zdravé filtrované vody u nás v domácnosti. Já tady vemu čistou sklenici vody, natočím si do ní vzorek vody z našeho Edlasru a potom se tady podívám na naši vodu, která teče z vodovodního řadu. Toto je, prosím vážení přátelé, voda tady z Prahy 1. Já tuto vodu si tak odleji a ukážu vám přístroj, kterým budu orientačně měřit kvalitu vody. Jedná se o přístroj, který se jmenuje TDS metr. TDS znamená angličtině Total Dissolved Solutions, to znamená celkový obsah rozpuštěných látek. Ať jsou to látky pozitivní, negativní, prostě celkový obsah rozpuštěných látek v té vodě. A já jsem schopen velmi jako přesně změřit tu naší vodu. Já to takto zablokuji a ukážu vám na kameru, jakou hodnotu vykazuje voda u nás na Praze 1. Jestli to je na kameru vidět, je tam údaj 254 mg čehosi rozpuštěno v naší kohoutkové vodě tady na Praze 1. Tak, teď jsem si tady vzal vzorek naší vody z našeho Edlwasteru a vidím tady údaj, který vám za chviličku ukážu. A tento údaj je 32. To znamená, já jsem zhruba o 85-90% odstranil množství nečistot a rozpuštěných látek z naší vody z vodovodního řadu. Tak to je první takový experiment. Ještě jsem tady si připravil pro vás, přátelé, balenou vodu. To je jistě zajímavá alternativa, bavili jsme se o ní v první části. Já jsem tady připravil Aquilu, neperlivou vodu, která je dokonce vhodná pro kojence a je to perfektní voda pro tebe, mi píšou. Jo? Tak schválně, jak perfektní voda, to je přímo pro mě. Pojďme si ji otevřít a pojďme si změřit, jak je na tom naše Aquila. Tak, nalijeme vzorek a změříme. Takže, pojďme na to. Tady máme vzorek. Tak, my to takhle zalokujeme a budeme si to ukázat.
Přátelé, chvíle hodná pro kojence má 191 mg rozpuštěných částic v této vodě. Jo, takže tady máte prostě jasný důkaz. Ano, je pravdou, že tato balená voda je pravděpodobně o trošku víc vyčištěná než voda z vodovodního řadu, ale nejedná se o žádný dramatický rozdíl. A je potřeba si říct, kolik tato voda taky stojí. Jo, když jsme koupili tuto vodu před, já nevím, půl hodinou tady u nás v obchodě, stála ta půl litrová voda 15 korun, to znamená litr 30 korun. Potom tady mám druhý vzorek vody, nebo druhý vzorek balené vody. Jedná se o vodu Evian, je to prestižní značka, kterou všichni asi znáte. A pojďme se podívat, jak je na tom náš Evian. Nalijeme si tady vzorek Evianu a změříme si naším přístrojem kvalitu vody Evian, respektive množství rozpuštěných částic v našem Evianu. Tak, já jsem to zaaretoval a pojďme si to ukázat. Balená voda Evian, pokud je to vidět, tak nám vykazuje hodnotu 282 mg čehosi rozpuštěného v naší balené vodě Evian. Tak, tato voda stála 40 korun za 0,75 litrů. To znamená, tady se dostáváme hrubě přes cenu například benzínu nebo nafty. A je otázkou, jestli skutečně je dobrým nápadem investovat, nebo respektive utrácet peníze, protože to není investice, to jsou skutečně utracené peníze, do vody, jaká je, jako je například Evian. Pokud se budeme bavit o nákladech na tu vodu, tak náklady na jeden litr naší filtrované vody z našeho Edelweissu se pohybují hluboce pod 1 korunou za filtrovaný litr. Tím pádem ta úspora prostě je neuvěřitelná. A já bych chtěl říct, že je to jeden z aspektů, proč lidé investují do těchto přístrojů nebo konkrétně do našeho Edelweissu. Protože chtějí za prvé si zlepšit svoje zdraví a za druhé ušetřit peníze. A třetí, možná ta nejkrásnější ukázka, tady jsem uvařil obyčejný čaj, v jedné sklenici je čaj z naší kohoutkové vody z Prahy 1 a v druhé sklenici je čaj vyrobený z naší filtrované vody. Pojďme si to ukázat na kameru. Jaký je v tom rozdíl? Nevím, jestli ta kamera to dokáže zabrat, ale tento vzorek je naše voda, nebo čaj uvařený z vody, která je z vodovodního řadu. Dokonce už se nám tady tvoří nějaký šlem nebo lém z nějakých nečistot nebo usazenin. Toto je prosím ten samý čaj, jedná se o Earl Grey od firmy Pickwick. Nechci tady dělat reklamu, ale je to tak, aby jsme teda říkali, že ukázaná platí. Jedná se prosím vás o úplně jinou kvalitu čaje. Úplně jiná chuťově. Je ten čaj mnohem jemnější, je příjemnější, lépe voní. A teď mi přátelé řekněte, který z těchto dvou čajů byste dali svým dětem předtím, než jdou do školy? Byl by to tento čaj? Nebo by to byl tento čaj? Já myslím, že v tom máme všichni jasno. A teď si představte pro milovníky dobré kávy, jakým způsobem to má vliv na kvalitu kávy, chuť kávy. Pro milovníky vývaru, velmi populární pokrm nebo polévka v České republice. Vývar z filtrované vody je na úplně jiné úrovni, než vývar, na který použijí vodu klasickou kohoutkovou. Jedná se jak za prvé o úplně jinou kvalitu, úplně jinou chuť a celkově doporučuji používat filtrovanou vodu nejenom na pití, ale i na vaření. A já osobně používám filtrovanou vodu i do svého vozidla, do ostřikovačů, protože ta voda je tak čistá a tak jemná, že mi nezanáší vodním kamenem svůj vozidlo nebo ty vnitřnosti toho auta. Takže tohle je prostě důkaz, proč naši zákazníci tento produkt v oblibě mají, proč ho kupují, proč do něj investují, protože Edelweiss nejsou utracené peníze, to investice. Zhruba po 2 letech, pokud je někdo zvyklý skutečně pít vodu balenou a balenou vodu nakupovat, tak po méně než 2 letech se ta investice vrací. To by byly ta ukázaná platí, co skutečně Edelweiss s naší vodou z vodovodního řadu dělá, co umí. Já bych v tuto chvíli shrnul velice krátce benefity. Za první to je zdraví. Ukázali jsme si, co voda obsahuje, a to je voda z vodovodního řadu, tak
voda balená, co může obsahovat. Ještě jednou doporučuji, přečtěte si D-test, test balených vod. Budete překvapeni, které vody obstály a které skutečně neobstály. Jedná se o absolutně nezávislý test. To znamená, zdraví je číslo 1. Číslo 2 je úspora, a to finanční, protože zde nám 1 litr vody vyjde na méně než korunu a pozor, piju tu nejkvalitnější vodu, která vůbec je dostupná. Takže to je úspora peněz, je to vynikající investice a samozřejmě nepoužívá se pouze v domácnostech. Tento produkt je docela často rozšířen i v mateřských školkách, protože děti rádi mají tento mechanismus, přijdou si ze sklenicí nebo s kelímkem, většinou není skleněný tedy ve školkách, natočí si vodu, kterou potom konzumují, nemusí se o to vychovatelky nebo učitelky příliš starat a je jistotou pro ně, že pijí tu nejlepší vodu. Já osobně mám dvě děti, dva a čtyři roky. Obě děti vyrůstaly na filtrované vodě, ať už se Eilvasu nebo našeho druhého přístroje. Já mám tento přístroj na chatě, používám ho dnes a denně. Je to jeden z mých nejoblíbenějších produktů naší společnosti, protože prostě ukázaná platí a ty benefity jsou prostě neodiskutovatelné. Třetí věc je, že pokud piju filtrovanou vodu, tak nejenom, že chráním svoje zdraví, ale zároveň hydratuji svou pokožku. To znamená, že ta filtrovaná a čistá skutečně voda proniká do buněk a hydratuje pokožku, kterou samozřejmě potom můžeme podpořit ještě naší Ceptr kosmetikou. Nicméně, vážení diváci, přátelé, tohle tímto bych ukončil náš webinář. Já věřím, že jsem odpověděl na spoustu otázek, které jste možná měli, na které jste možná čekali, protože, jak jsem říkal na úvod, otázky a dotazy na vodní filtraci se množí a tímto webinářem jsme, doufám, odpověděli na spoustu z nich. Závěrem mi dovolte říct, že v téhle covidové době, kdy každý počítá korunu, jsme zpřístupnili tento výrobek našim zákazníkům. V současné době probíhá na výrobek akce, a tím pádem bych chtěl vyzvat zájemce, kontaktujte svého Ceptr konzultanta, Ceptr reprezentanta, případně naší firmu, která vám pomůže svého reprezentanta najít. A zeptejte se, za kolik je v tuhle chvíli dostání. Je to neopakovatelná nabídka. Říkám, zpřístupnili jsme tento přístroj široké veřejnosti a mým zájmem je, a naším zájmem jako společnosti, jako firmy Ceptr International je, aby tento přístroj byl v každé domácnosti v Československu. Mějte se krásně, přeji vám hlavně hodně zdraví a uvidíme se velmi brzy. Mějte se hezky, naschledanou.